Toto je Živě z PS5. Pojďme nyní na naši první zprávu. The good people of Manhattan woke up to a gift from their favorite hero as he delivered a gang of criminals on something of a webbed platter. V San Francisku se právě teď odehrávají historické scény. The first of our tribe to have laid eyes on this scene in over 2,000 years. Who was it from the head of Fimber Winter and into the I'm sure whether to call a doctor or a god. Odborníci dávají všechny tyto události do souvislosti se zvýšenou aktivitou na PS5. Příběhy sem proudí o něco rychleji, než jsme schopni o nich informovat. Toto bylo Živě z PS5, ve kterém jsme vám přinesli přehled mimořádných událostí.